Ahoj, tentokrát jsme na jezeře Bled ve Slovinsku. Máme před sebou 6denní rybařinu, budeme chytat na nához. Protože se tady zavážet nesmí, nahazovat se může maximálně 100 metrů. A co je taková nepříjemnost, budeme muset brzo ráno stávat, zhruba v 4:30, protože se smí chytat teď tak od 5 do 11 hodin do večera. Tak uvidíme, je to takový klasický urban fishing. Trošku je to nezvyk, jsme tu chvilku a už tady prošlo asi 100 lidí za zádama, každý se na něco ptá, zastavuje se, tak uvidíme, jak se nám s tím podaří popasovat, ryby jsou tu pěkný podle fotek, co jsme viděli, tak jdeme na to. Záběr na Bledu tak po půl hodině. Zabral jsem 50 metrů, než jsem doběhl, tak můžu se do kapra nebo nějaký šumec. Tak půl hodiny po zakrmení, první záběr, první bledský kapr, nádherný řádkáč, 11,30 kg. Bojoval jak velká ryba. Máme před sebou ještě 6 dnů, tak věřím, že to bude v tomhle směru pokračovat. Nádherný kapřík. Můj první slovinský. Jako krmení jsem si vzal bojlý seafood česka česnek. Protože tohleto bojlí funguje strašně rychle, pokaždý, když ho někde použiju, tak v podstatě během pár chvil nebo pár hodin, podle toho, jaká je to voda, kolik je tam kaprů, přijdou na to záběry. Funguje velice rychle, je to směs mořských produktů, Robin Redu a je to příchuť švestka, česnek. To jsem si vzal na krmení, ještě to zatraktivním pro rychlejší účinek. Amino Powerem je to tekutá potrava, která se vyrábí z ryb, takže když to tím zaliju, nechám to nasáknout, pak potom, co to nakrmíme kobrou na dno, se to bude krásně uvolňovat a budete lákat ryby na to krmné místo. Na chytání mám stejný bojlíř, takže seafood, česka, česnek, ale extra tvrdý, tak abych měl jistotu, že mi to tam vydrží. Viděl jsem tu raky a ty to dokážou, normální bojlíř, který není nějak zpevněný, třeba za hodinu, za dvě rozebrat, takže proto extra tvrdý, budu chytat na panáčka s plovákama, broskev. Návazec, používám klasický jako poslední, všechny moje výpravy, nemám důvod to měnit, funguje velmi dobře, sedí mi tam na panáčka, háček, Fox SSC, sedmička je taková ideální a nástrahu ještě pro zatraktivnění.
zabalím do obalovací pasty, stejný příchuť, jakže seafood. Jak jsem říkal, hlavní složkou nakrmení pro nás bude boilý seafood, takže teď si ho zatraktivníme tím aminopowerem. Tahle ta dóza je zhruba na 50 kg určitě, takže necháme to takhle pěkně protéct. Jinak jako nástrahy pak budeme používat ještě bojlý biokrab a jet jedničku tady mám. Uvidíme, jestli ty ryby pak v tom krmení budou upřednostňovat i jiný druhy. Tak. Necháme teď pěkně nasáknout a potom, co to vhodíme do vody, se bude nádherně uvolňovat a myslím, že do pár hodin se dočkáme záběru. Monster.
Je 23.60 bez toho. Tak mám tady první krásnou rybu hned druhý ráno. Nádherný lisec, 22 kg. Tady kolegové vedle slovinský kapraři říkali, tu rybu znají, že se jmenuje Monster. Tak se pojďte na něj podívat. Je to moje největší slovinská ryba a zároveň teda druhá. Nádherný bojovný lisec. Sebral na seafood Švezka. Česnéka, měl jsem toho popku, ananas. Super. Nádherný výlet. Menší, jsou, který by tady krásně plaví, tak ho jdeme rychle pustit, ať můžeme čekat na větší. Pěkný šupíka, nevážil jsem ho odhadem, může mít to 15-16 kg. Zatáhlo se a ryby trošku fungují. Tak.
máme další den. Od rána nebyl ani záběr, pršelo, ochladilo se, teď se trochu oteplilo. Šla další ryba přes 20 kg. A den nejlisáhy 21 kg. Opět na sífu česka česnek. Když máme léto, tak dneska tady bylo 10 stupňů, foukalo, pršel vítr, ale tenhle krasavec to vynahradil. Nádherná ryba. Konečně nějakou rybu zdolal. Přes 10 ryb jsem ztratil. Teď jsem vytahl nějakou 15. Je to docela pěkný, tmavý kapr. Tak ho půjdeme rychle pustit, aby jsme mohli nahodit ještě na další. Tak třetí den jsme tady. Už jsme nakrmili, začíná nám najíždět i tyhle větší ryby. Mám tu teď krásného bojovného lisce s pořádným kormidlem. 17,80 kg. Nádherně bojoval. Tentokrát na žet jedničku. Velký bojovník. Nádherný. Zítra je úplněk, tak se těším, jestli se potvrdí, že chodí velký ryby na úplněk. Tak rozkrmený místo funguje celkem dobře. Je tu nádherný dvor, dvoubarevný kapr, 18,90 kg. Opět na švédské česnek. Máme k tomu i dětský diváky, takže to je takový zajímavější. Nádherný. Thank you.
dalšího krasavce, máme předposlední den ráno. Úžasně bojovná ryba, je to lisec, tak 15-16 kg. Hezký šupinky má na těle. Velký bojovník, opravdu snad 20 minut boj. Ale ta ryba je nádherná, stojí za to. V čistý vodě ten souboj je nádherně vidět. To je nádherný zážitek. Tak. Tady poslední den ráno, 3,5 hodiny po náhozu, zase další kapřík, takový ty běžný velikosti, co tady je kolem 10 kilo. Úspěšná nástraha, seafood, česka, česnek. Tak ho půjdeme rychle pustit, máme už jenom pár hodin před sebou, tak než ještě něco vytáhne. Výprava 6 dní je u konce. Na to, že je léto, tak se podařilo několik pěkných ryb. Měli jsme asi 10-12 ryb do 15 kg a pak 4 krásné ryby 17,80, 18,90. To byl dvoubarevný nádherný kapr a dva velký šupiky, teda šupiky lisce 21 a 22 kg. Šupináči tady tak velký nejsou nebo jsou, ale my jsme je nechytli. Možná příště. Trošku jsem měl problém si zvyknout tady na ten urban fishing a na ten pohyb lidí. Je to hrozný nezvyk, protože většinou vyhledávám klid. A tady vlastně, když jsem zdvával kapra, tak okolo mě bylo běžně 20-30 lidí. A na něco se ptali, nebo i často radili, jak se to má chytat. Ukazovali nám tady plotice, které plavou okolo břehu, ať to tam nahodíme, že je určitě chytíme a podobně, takže to je trochu nezvyk. Ale jinak ryby krásný, takový klasický urban fishing. No, uvidíme, třeba se sem jednou vrátíme a pokusíme se o nějaký místní velikány ještě. Zatím se mějte hezky a příště třeba z nějaký džungle, z nějakého divokého jezera. Ahoj.